Vážení přátelé knižního banketu, zdravím vás u dalšího videa a tentokrát to bude wrap-up za měsíc srpen. No a tenhle měsíc je takový trošičku zvláštní, a to tím, že byla dlouho zavřená knihovna. Já mám spoustu půjčených knížek z knihovny a ráda bych některé z nich vrátila. Ten důvod, proč knihovna tentokrát zavřela na celých 7 týdnů a nejenom na 2, jako bylo zvykem, byl ten, že celá knihovna přechází na RFID technologie. Díky tomu vy budete moct jako čtenáři na spoustě poboček si knížky půjčovat sami. Z tohoto důvodu chci některé knížky vrátit dřív, aby si je knihovna mohla ještě dolepit těmi krásnými novými čipy. Zároveň tedy mám doma opravdu velkou spoustu knížek z knihovny. Některé mám i přes 3 roky. A ráda bych se jich tedy konečně zbavila, a takže jsem vzala tuhletu příležitost, abych tedy přednostně četla knížky z knihovny a mohla je postupně vrátit. Takže tohleto video bude takové rozkouskované, protože vždycky po dalších pár přečtených knížkách si zase natočím kousek, abych to mohla jít vrátit. První 2 knížky jsou tedy z knihovny. Mám tady Dámy z Grace a Dieu, což je tedy sbírka povídek od Suzanne Clark. Tuhle tu dámu možná znáte díky knížce o Jonathanu Strangeovi a panu Norellovi. Tady v tomhletom dílku najdeme povídky, které jsou z toho stejného univerza. Jsou tam tedy vývy, elfové, magie a podobné věci, zejména tedy ti elfové. A jedna povídka z knížky přímo navazuje na knihu o Jonathanu Strangeovi a panu Norellovi. I sám Jonathan Strange se hnedka v první stejnojmenné povídce objevuje. Co bych vám tak o této knize řekla? No, je boží, je fakt skvělá. Mně se styl této autorky hodně líbí, takže vůbec nechápu, proč mi trvalo tak dlouho, než jsem se k této knize dostala, než jsem se jí pročetla. Ona má úžasnou obrazotvornost. Ty povídky dost často mají úplně totálně překvapivý závěr, prostě pořád to vypadá jenom jako nějaké fantasy, někdo se tam míhá, ale potom vlastně dost často jsem končila s tím, že jsem nevěděla, co si mám myslet a jak to teda dopadlo. Tohle to bylo úžasný fakt, jako pokud se vám líbil Jonathan Strange a pan Norell, tak tady tuhletu knížku nutně potřebujete. Ale zároveň, pokud jste ho nečetli, tak rozhodně se nemusíte bát, protože to na sebe zásadním způsobem nenavazuje. Pokud ho neznáte, třeba vás to naláká, přečtěte si pár povídek a zjistíte, že teda tu dlouhatánskou cihlu nutně potřebujete. A já fakt, jako kdybych neměla tolik knížek přečtení, tak si hned teď jdu přečíst celého Jonathana Strange s panem Norellem znovu, protože tohle bylo opravdu super. A dále tady mám komiks Život v Číně. To je knížka, kterou jsem si půjčila taky před už delší dobou. A vlastně to bylo na popud youtubera jiného. A je to tedy první knížka, kterou jsem si opravdu půjčila na doporučení někoho odsud z YouTube, a to Luboše Pandy. Takže tímto mu děkuju za zajímavou inspiraci. Tady tahle ta knížka je příběhem chlapce, který vyrůstá v Číně za dob kulturních různých změn a revolucí někdy kolem 60. 70. let, takže vlastně tyhle ty obří a často násilné zvraty pozorujeme očima malého dítěte a vyrůstajícího mladíka. A je to hrozně zvláštní pocit, taková tíživá atmosféra z toho úplně sála. Zároveň ale nás ta knížka opouští v okamžiku, kdy tady umírá velký vůdce Mao. A v češtině k tomu nevyšlo pokračování, takže to je velká slabina, prostě já to pokračování chci. A to i přesto, že se mi ta kresba vlastně až tak moc nelíbí. Ten autor sám o sobě je asi poměrně schopný kreslíř, ale na tom komiksu se to až tak moc neprojevilo, prostě škoda toho. Mám ráda hezké komiksy, mám ráda uhlazené obrázky, ten příběh za to stojí, ta kresba je tam pro mě jedinou slabinou. A další knihou, která se mi v měsíci srpnu přihodila, byla knížka Ikigai. Tu vám ukážu takhle. Já jsem ji totiž četla jako e-book, a to díky službě Vodafone Galerie, kde jsem si ji na měsíc vypůjčila. Je to prostě knihička o japonském umění toho, jak mít srovnané věci v životě, jak najít to, co nás baví, to, co by nás zároveň živilo,
a přitom bavilo a úplně nás to neodrovnalo. A zároveň to napsala tedy německá autorka, takže je to smysluplné a pochopitelné i pro, řekněme, běžného průměrného Čecha. Ta knížka je na jednu stranu zajímavá, na druhou stranu mi nedala nic až tak extra objevného, z čeho bych si sedla na zadek. Přečíst se to dalo, byly tam zajímavé typy do života, určitě věci k zamyšlení. Je to koncipováno trošku jako učebnice, takže jsou tam i takové linky, kam si teoreticky můžete psát. Pokud to ovšem nemáte jako vypůjčený e-book, do toho prostě si můžete psát poznámky takhle na vedle na papír. Inu, knížka o Ikigai, zajímavá na prolistování a to asi tak všechno. A čtvrtou knihou měsíce srpna byly Malí bohové. Je to tedy příběh ze země plochy Terryho Pratchetta. Pokud čtete i můj blog, tak víte, že já jsem si pro letošek dala svoje osobní předsevzetí přečíst 6 knížek Terryho Pratchetta, které jsem ještě nečetla. Já jsem kdysi před lety začala číst Země plochu úplně od začátku, tady od Barvy kouzel přes Lehké fantastično a pořád pryč. A v podstatě jsem ji dočetla až k tomu dílu, který bezprostředně předcházel Malým bohům, takže jsem věděla, že prostě Malí bohové budou ta knížka, kterou budu pokračovat. A zrovna i v této stejné chvíli se mi stala taková věc. Další z dílů Země plochy, který jsem nečetla, vyšel jako audiokniha a to jsou tedy Muži ve zbrani. Takže já jsem vlastně za měsíc srpen ve své osobní výzvě z nuly pokročila rovnou o 2 kousky. O Mužích ve zbrani se tedy zmíním v audioknižním videu, pokud vás zajímají, tak potom budete mít aspoň důvod přepnout si i na to druhé video. Mezi těmito dvěma díly je tedy ještě jeden, a to Dámy a pánové, abych tedy tu řadu uzavřela. Předpokládám, že Dámy a pány si přečtu velmi brzy, asi už to nebude v srpnu, spíš počítám se zářijovým termínem. A potom už mi budou zbývat jenom 3 knihy od Terryho Pratchetta k tomu, abych splnila svou osobní čtecí výzvu ohledně knih Terryho Pratchetta. O čem jsou Malí bohové? Jako každá knížka je to komplexní, takže kdo znáte Země plochu, víte, že se jedná o humoristické fantasy z prostě naprosto unikátního světa. Tady nenajdeme žádné z těch známých postav, nejsou tam čarodějky, není tam hlídka, nejsou tam mágové. V příběhu jsou tady úplně nové svébytné postavy, setkáváme se tam s filozofií, především tedy s problémem víry a naprosto takový ukázkový fenomén spočívá v tom, že kdo znáte Země plochu, tak prostě víte, že to je plochá země plocha, která putuje vesmírem na krunýři obrovské želvy, na němž stojí 4 sloni a ti podpírají tedy tu Země plochu. Existuje jeden národ, který má jako součást své víry zakořeněnou představu, že Země plocha je koule. A jakmile se objeví někdo, kdo by si jenom odvážil tvrdit cokoliv jiného, například to, že je země plochá, tak je to největší heretik a zaslouží si být příkladně potrestán, mučen a vůbec. Takže takovýchto v podstatě paralel se zemí tam najdeme spoustu v té knížce. Ono mi docela dlouho trvalo, než jsem se do ní začetla, ale potom ten závěr fakt stojí za to, jako to je věc, kterou Sir Terry opravdu uměl. A i když tedy Malí bohové třeba nejsou tak zábavní, jako jsou jiné knížky právě třeba z Hlídky nebo od těch čarodějek, tak to poselství, které z té knížky vyplývá, to je na tomto úžasný a nedoporučuju vám to jako první knížku, kterou byste Země plochu měli začínat, ale pokud už něco máte načteno, znáte ten svět, víte kam směřuje, tak rozhodně Malým bohům nezapomeňte dát šanci taky, i když nejsou v žádné z těch hlavních sérií. A poslední 3 knihy měsíce srpna vám opět neukážu, jelikož první 2 z nich byly z knihovny a v tomto čase už jsou vrácené. A ta třetí je e-book, takže si budete muset vystačit s obrázky tady na okrajích. A jedna z těch knih, které jsem vracela do knihovny po opravdu dlouhé době, byla sbírka vietnamské poezie o jeskyních, vějířích a jiných věcech tohoto světa. Autorkou této sbírky je jedna z asi nejslavnějších vietnamských básnířek Ho Chuan Huong. Omlouvám se za výslovnost vám, kteří umíte vietnamsky. Tahle ta knížka je pozoruhodná, je to maličká, útlá knížečka. Je zajímavá ze 2 důvodů. Samozřejmě seznámíte se v ní s jakýmsi náhledem na trošičku zase jinou kulturu. Zároveň, co mě na této sbírce hodně bavilo,
bylo hledání dvojsmyslů, protože tahle ta dáma byla známá tím, že v podstatě téměř do každé své básně zakomponovala nějakou sprosťárnu. Dost často se jednalo o soulož nebo prostě jakousi narážku na vztahy mezi muži a ženami, nebo třeba jenom ženami. Takže od té doby už žádná báseň o pohořích a hlubokých lesech, jeskyních a podobně nebude jenom básní o pohořích, hlubokých lesech a jeskyních. Vždycky se tam asi už od teď budu snažit najít nějaký ten dvojsmysl. Tak, na této knížce se mi zároveň líbilo i nelíbilo to, že obsahuje opravdu dlouhý úvod překladatele. Tím je Petr Komers. V podstatě třetinu této útlé knížečky tvoří ten úvod. Samozřejmě, že ho nemusíte číst, ale je dobré si ho přečíst, protože právě díky němu jsem snáze odhalovala tyto dvojsmysly, protože on na začátku vysvětluje, jak k této specifické práci musel přistupovat, jakým způsobem tedy překládal tu vietnamskou poezii, která je prostě úplně rytmicky, slabičně a tak. Celkově ten jazyk je odlišný od češtiny, takže ten svůj přístup k tomu dílu vysvětluje právě v tomto úvodu, v té předmluvě. Díky tomu jsem se i dozvěděla více věcí o historii Vietnamu, o kulturních souvislostech. Co se mi ovšem na tomto úvodu nelíbilo, je to, že se vydavatel právě na přání překladatele rozhodl ponechat český pravopis podle pravidel z někdy z 80. let. Takže ten text obsahuje hroznou spoustu slov, které jsou prostě v zastaralém tvaru, ať už je to poezie psaná s S, to ještě jakž tak zmáknem, ale v okamžiku, kdy se tam myhla prosa, tak jsem pomalu šla hledat to obilí. Takže v tomhletom případě bych se asi přikláněla spíš k tomu použít moderní způsob pravopisu. U těch samotných básní a potom u těch vysvětlivek k básní mi to nevadilo, ale vyloženě u toho dlouhého úvodu, který je sám o sobě náročný na čtení, ještě to prostě bylo stížené tím starým způsobem pravopisu a já ho nemám ráda, fakt že ne. Takže knížičku určitě zkuste. Asi to není něco, co byste přečetli za večer, byť je taková tenká, ale ty básně jsou opravdu zajímavé a i s tím úvodem dohromady je to takový pěkný vyvážený celek a za knížku z knihovny nic nedáte, pokud ji tedy nezničíte. A tou druhou, teď již vrácenou knihou z knihovny, je komiks a je to Sherlock Frankenstein a Legie zla. Já jsem si tu knížku vybrala těsně před prázdninami, stála vedle ságy, kterou jsem chtěla přečíst a ještě nepřečetla, tamhle na mě pomrkává. Tak jsem po ní sáhla, protože Sherlock a Frankenstein prostě prvoplánově mě napadlo, že se bude jednat o nějakou taškařici, legraci. I ten způsob kresby, takový barevný, veselý, tomu napovídal, ale ne, opravdu to není veselé legrační téma, nic jako Deadpool. Je to příběh dívky, jejíž otec byl superhrdina a před mnoha lety zahynul právě při záchraně lidstva, nebo respektive celý svět se domnívá, že zahynul, jenom tato malá dívka nevěří tedy, že došlo ke smrti všech těch superhrdinů. A teď už je dospělá, vystudovala žurnalistiku a vydává se tedy po stopách svého otce. A kdo jiný by mohl vědět, co se stalo se superhrdiny, než superpadouši. A takže se snaží najít Sherlocka Frankensteina. Inu. Více k této knize nemám co říct. Kresba je hezká, je zajímavá, jsou tam celkem překvapivá místa, jako celek mi ten příběh přišel prostě nuda, šeď, placka, nevím, co k tomu říct. Možná mi chybělo něco ze znalosti toho konkrétního univerza. Hele, nevím, i ten konec je tak dostracená, má to mít další díly. Tak jo. Sherlocka Frankensteina odsouváme. Jdeme dál a to na pustou duši. Pustá duše je knížka Dana Simonse, která vyšla někdy na jaře letošního roku a já ji v podstatě od té doby měla rozečtenou jako e-book. Ta knížka je boží. Nechápu, fakt nechápu, proč mi tak dlouho trvalo se s tím prokousat. Prostě to bylo něco úžasného a já si fakt chci teďka přečíst něco dalšího od Dana Simonse. Pokud znáte ságu Hyperion nebo případně Terror, a nebo detektivku Páté srdce, tohle to všechno je stejný autor. A zrovna konkrétně Pustá duše vyšla
už někdy začátkem 90. let v originále a teprve teďka se k nám dostal překlad. Prostě na vlně tady této obliby toho teroru třeba, který v loňském roce vyšel v audioknize a prostě dostal se do finále audioknihy roku a prostě úžasný počin to byl. Takže teďka zpátky k Pusté duši. Ten příběh sám o sobě je hodně zvláštní. Začíná jako vyprávění o muži, který je telepat, a jeho ženy, která je taktéž telepatka, a oni sami mají pocit, že jsou jediní telepati na světě. Na jedné párty se prostě dejí dohromady a potom prožíváme s nimi ten jejich život. Ta žena je vážně nemocná, takže on ten muž se musí potom vyrovnávat s událostmi okolo její tedy choroby a následného úmrtí, to asi můžeme říct, protože kolem toho se prostě točí celý ten příběh. A tento muž se potom dostane do takového víru dalších docela zběsilých událostí. Ta knížka se najednou mění v takový trhlý road trip, úplně fakt z jednoho konce Spojených států na druhý, a do toho on vzpomíná na to, jakým způsobem se probojovávali společně s tou ženou a dalším vědcem vlastně tou technikou, co se děje při tom přenosu myšlenek. On sám zpracovával svůj jakousi práci vysokoškolskou, svůj výzkum, a do toho prostě teorie různých paralelních vesmírů a bože, prostě tahle ta věc přerůstá úplně jakoukoliv velkou myšlenku, kterou jsem zatím v knížkách viděla. Jako hele, tohle fakt stojí za přečtení, pokud máte rádi takové nějaké ty alternativní věci, takové to hodně překvapivé, a rozhodně je to něco pro otevřenou mysl teda. Pustá duše mě dostala. Jo. A díky tomu, že jsem v měsíci srpnu přečetla 2, 3, takže nějakých 7 knih a v podstatě téměř srovnatelné množství audioknih, tak se mi podařilo dohnat manko z toho neslavného července. Dostala jsem se tedy opět do svého tempa a na začátku září jsem tudíž neměla žádný dluh vůči své Goodreads Challenge, což je super. No a vy se těšte na druhé video, které bude o audioknihách. Rozhodně jsou tam za ten měsíc hodně zajímavé kousky, jsou tam novinky zejména. A v příštím videu, tedy myslím teď příští v wrap-up, tak vám budu vyprávět o jedné super věci, která se mi stala. Blíží se Humbug a já jsem se vrhla do e-booku od Mary E. Pearson, která na Humbug přijede. Byl to tedy druhý díl Falešného polibku. A já jsem tu 360 stránkovou knihu přečetla za víkend, prostě za 2 dny. To bylo úžasný. A tak se těším, až vám o tom někdy příště můžu zase vyprávět. Děkuju, že jste vydrželi až do konce, a u dalšího videa zase. Ahoj!